Ahoj děcka, těšíte se na další příběh z Vlčího baťušku? Tak si ho pojďme společně třeba tamhle přečíst. Přečteme si o tom, jak se Patrik chystal na výlet. Blížil se víkend a Patrik se chystal na chlapskou výpravu s tátou. Čekala je daleká cesta pohřebení Beskyd. Měli spát ve stanu, v noci koukat na hvězdy a poslouchat divokou přírodu. Jeden nikdy neví, co všechno se na takové výpravě může přihodit. I když bylo léto na samém počátku a slunce už protahovalo své nejteplejší paprsky, na horách mohlo čekat všelicos. Nepříznivé počasí, zvrtnutý kotník, zimu nebo puchýře na nohou musí ale vydržet každý, kdo chce zažít dobrodružství. Mami, kde mám karimatku a spacák? Volal Patrik z pokoje. Z kuchyně mu odpověděla maminka. Na horní polici ve skříni. A vzal si z baterku a zkontroloval si, jestli svítí. Patrik se zamyslel. No jo, to nevím, to jsem se nedíval. A rychle šel svítilnu zkontrolovat. Ale na mámu zamumlal. Jo, jasně. Z hromádky si ještě vzal teplejší bundu, několik párů ponožek, čepici a repelent proti hmyzu. Sirky, vařič a stan ponese táta. Máma mu ještě podala láhev plnou vody a několik balíčků hroznového cukru. Tady máš, aby ti nedošla síla. A tady dalekohled, abys měl rozhled, dodala. Tak snad už je to všechno. Prohlížel si svůj připravený batoh Patrik. Zachrastili klíče a konečně přišel i táta. Když viděl synu v batoh a jeho nadšení pro dobrodružství, které je čeká, rozpovídal se. Ten tvůj batoh mi něco připomíná. Nachystal jsi do něj všechno, co budeš jistě potřebovat na cestu. Nic nechybí. Víš co? Když vidím tu lahev s vodou, vzpomněl jsem si na křest. Na křest, tati? Zeptal se překvapeně Patrik. Ano, to taky dostaneš batoh věcí, bez kterého jen těžko projdeš životem k Bohu na věčnost. A co, tati? Zajímal se Patrik. Díky vodě, kterou kněz lije na člověka a modlí se přitom, se člověk stává Božím dítětem. Nový člověk se stává součástí církve a může v ní žít. Voda taky smývá špínu z těla a to nám připomíná, že se od hříchů očišťuje i naše duše. Bůh všechno odpouští, najednou jsme čistí jako nikdy dřív. A hlavně dostaneme výbavu, abychom i v životě dokázali s Boží pomocí nad hříchem vítězit. No, není toho málo, zamyslel se tatínek. Takže díky křtu se můžeme dostat do nebe? Ujišťoval se Patrik. Jasně, začíná jim celoživotní dobrodružství s Bohem. Od toho dne Bůh bydlí ve tvém srdci. Tak blízko ti nikdo jiný být nemůže, řekl ještě táta. Křest je teda jako batoh na cestu do nebe, pomyslel si Patrik. Hodil si ruksak na záda a prohlásil. Tak a můžeme vyrazit. A co vy, děcka? Používáte tu výbavu, kterou jste křtem od Boha dostali? Žijme jako Boží děti. K tomu, ať nám pomáhá všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.